Pišťany okolí, nástup! Opět po roce je tady bitva. Státňák versus soukromák. Už 4. června v klubu Bellagio. Za mixákem generál Ála Matoušek, 100kilový kaloušek. No a teď se pojďme podívat na to, jak jsou připravený obě dvě pěchoty. Vojíne, jak ses připravoval? Vojíne, kdo je tvým alkoholovým vzorem? Johnny. Mára Ryševa. Tu Zeman. No, tak to bude určitě Míra. Míra Ryška. Celá moje rodina. Homer Simpson? Naši profesoři. Džambulka. Pěchoty nástup! Jste připraveni? Cheers to the freaking